Čau a vítáme vás u dalšího dílu z našeho Let's Play a z naší takové série Kleofal. Pokud se nepletu, tak už je to pátý díl. Jo a abych nezapomněl, vítám tady. Baterku, čau. Tak asi ti teďka můžu předat slovo, co jsme si připravili. Já už jsem řekl takový ten úvod, tak no jasně, budeš povídat tak, ty teďka chvilku. Dneska jsme si asi vyrobili hromadu stolečků. Weapon Workbench, vyrobím si nějak. No, já si vyrobím buď mušketu nebo nějakou pistolku. On by mu si chtěl vyrobit chemical bench, no, laboratory a armor workbench. Takže prunko, pistole a chemikálie. To bude dnešní cíl. A asi bych i řekl za mě odemknout si kompletně tier 2. To je důležitá pro vůbec jo, postup dál. No. To jsem ještě už si udělal, ale ještě ne, ještě offense. Ty vole, co mám? Offense tier 1. Teď jsem to odemykal. Defense, aha, nemám. Hele, zatím půjdu zase jí mrkev, okurky a reč a tak. Jo, já si tady odemknu, tyhle to mě stálo bodu, tyjo. Takový gathering, tyjo, kolikrát jsem umřel. Tak, jo, trošku tu jsme tady za kamerou zvětšili ten náš, jak to nazvat, základnu, takže tady máme i ten mulch box, máme tady tu, co jsme si vyrobili naposledy, studnu. Plus takhle celý ohromný máme farming prostor, takový hezký na farmaření, takže takový políčka. A takže mrkve máme 32, to bude hromad mrkví. No, tak jsme jako zjistili jsme, že stejně si to jídlo nemůžeme uvařit, protože prostě tady jsou tři recepty a jako žrát návnady úplně nejde. Ježiš. Jo, to si strčte za ucho. No jasně, to bude umírat. Tam je totiž, to je v tý, myslím, že v té radioaktivní oblasti někde, tady, ne, tak ne, předtím to bylo někde tady a tam je radioaktivní oblast, kdy se k tomu přiblížíš na 3 metry a chcítneš. Jsem nějaký párkrát zabil, když jsem tam prostě zbíral. Prostě tak mapy do plus minus, ale spodní. Já tam nejdu. Ne, já mám rád svůj život. Když se nějaký vypadá nějaká štíra, nebo to je nějaký boss, vědím, co budem umírat. Právě. A ten recovery time 10 minut je až moc drahých. Jo. Vyrobíme si, ještě bych sem koukal, že tady je ve storage, že tady máme nějaký jako úžasný crate, takže bychom možná trošku upgradeovali a je tady wooden barrel. A dá se tomu ukládat, no dá se do něj lej tekutiny, takže si určitě jeden, dva vyrobíme, jo, protože tyhle ty water collectory nejsou špatný, ale lítat furt tady, že bychom s každým políčku třeba dali barrel na vodu, což by neměl být úplně takovej. Což no, by neměl být špatný nápad, ne? Co myslíš? Jo, přesně, nezní to špatně. Ale nevím, čím se to vyrábí. Cčko, ty vole, čím se to vyrábí? Když to je storage? Potom bara, hele, lano a nějaký plánky. Jo, já jsem debil, myslím, totiž, já teď nemám to lano. A já hledám, čím se to vyrábí. Jasně, taky možnost. Jo, trefil sloupek. Tak, vyrobíme lano. Takže surovin jako celkově máme docela no, dost. No papriky, ne okurky. Co to pohnojil? No tady leží okurka, tady je okurka, takže jenom papriky. Neřeš. Jo, ještě já furt mám ještě tu hnusnou dřevěnou konívku. To je v vodě, ale to tím zaliju. To je strašná, to je na tři, tam jsou tři kapky vody, do svaru písmene. Ty zatím dělají ty solečky a ten sud. To to zatím udělám. To se nějaký rozbil. A ten sud tady stojí asi pěkně něco rozbil, běž. Můžu tady přesně na to kašle, mám to v té studni. Tak si tady pak dej nějak ty, jak, aby ti to tady, že vím, že, to, že, vím, že jsi to tady obhospodařovával, ty políčka. Tak jakože na střídačku se mnou. A my se vydáme teda na ty stolečky, takže co budeme potřebovat? Ten armor, takže budeme potřebovat ty debilní plánky. Jo, dřevo, to tady snad je, ne? Někde v nějakých bednách. Jo, tam je, když mám u sebe nějaký. Ty vole. Jo, a koukám, že se na trošku tenčej zásoby, no. Čeho? Dřevo. Si mám u sebe ještě nějakých 200 plání, takže ještě můžu dát. Tak si jich dáme vyrobit pár desítek.
No, myslím, že použije hlavně jako palivo. Jako no, popel. Jasně, no, takže jsem koupil, že ten popel jako bude fakt jako potřeba potom. Nějaký cement nebo něco takového. Hmm, bohužel, no. Koukal jsem, že tady nějaká kytka, ze který se to vyrábí. Nějaká taková červená, hm? To je nevím, co potom koupím. Šáhnem si do pece pro... pro měď. Tak, armor, vyrobíme armor. Tě, jak to dáme, aby to tady nepřekáželo? Koukám, že ty to budeme za chvilku tady bojovat s místem. No ne, to když je to nějak za kamerou přestavíme. Dostavíme. Tak, ty vole, máme maně, to je jak z Mad Maxe, tyjo. Wooden armor, ty vole. Glue, z čeho se to vyrábí, glue. Lepidlo. Hm. Myslím, že tam byla nějaká ta guma, ne? No, myslím, že to je celkem jednoduchý jak výrobovat. Hele, naštěstí. Chemical. No je dobrý, tak to chce zase pro změnu železo. Myslím, že tam bylo pět. Jo. Bylo tam přesně pět, já mám dobrou paměť. To jo. No. Tak. Laboratorní. Ty nějakou kyseliny. To je gumák. Guma, firelok, co to je firelok? Aha, to je nějaký podpalovač. Flux powder, to je nějaký písek a potassium nitrate. Co je potassium nitrate? Beně... KNO3 je to tady napsaný. Ještě to je, to bude... Jo. Cítí tam draselný, něco takového. Jo, jo, něco takového. Jo, netor celuloza, lol. Můžeme vyrobit kanalon. Hm, anebo střed, nebo bezdýmej prach. A jo. Medical weapon, weapon, ok, no to zastřeneme dalších pět. Dalších pět. Dalších pět, takže tady dáme... Tyjo. Ukážem vám high-tech věc, co jsme postavili. Teda je to drahý. To je zatím nejdražší vůbec věc, co tady asi máme. Světlo. To je nejdražší věc, co tady máme, protože to žere nějaký tuk, nebo co to je. Nějaký tuky to žere. Tuky, tuk, Bangkok. Tuk, tuk. Tuk, tuk, Bangkok. A to nějaká baterka. Taký podpalovač. To není baterka, ty, jo, to je podpalovač nějaký, no. Ty máš, aha, ty máš asi odemčený lepší recepty než jo. Ne, nitrocelulóza, baterka, sulfit, acid, to bude jednoduchý celkem na výrobu. Ty vole, mě tady bliká zas Wi-Fi, mě se to zase bude sekat. A industry, my jsme chtěli ten ještě weapon, že? Jo, weapon. A pak jsem koukal nějaký tinkerer, ale to asi... To děláme potom. To bude nějaký, co je tinkerer, tyjo, to bude nějaký stavitelský. Nevím, to zjistím, až ho vyrobíme. Tak, ale už máme. Tak, super. Máme. Máme a můžeme si vyrobit tyhle flintlock. Si můžeme vyrobit, anebo mušketu. Armor workbench, ty, ale budu tleskat jak malý děcko. Takový, ne, lachtan bys na to hodili. Jak tleská. Tyho, 25? Těch nějakýho lanka, 25 lana a jedno lepidlo. No asi, že máme hromadu těch lan. Počkej, ty máš jiný brnko než já? Nějaký quieted armor. Jo, aha, jo, to je vlastně to jsem říkal já, že si chci tu tier 2, kterou absolutně nemám. Yes. Yes. Ty jo, tam je, že tam i respirátor. Jo. To je populární v dnešní době. Ty jo, se odemknu, budu cool. Ty jo, jdu prachárkou. Se vyrobíme, že jo. Kdybychom nebořili přesně konvence. Decoration, to na to... Přesně dělat ty paper card, aha, cartridge. Aha, moment, to se tomu nelíbí. Ty vole, mám revolver, jsem si náskovskou pistoli, pak jsem si odemk, ty vole, co to je nějaký. Ty vole, 12 gagový, vole, yes, ty vole, laser sight, ty vole, mám odemčenej tier 2, já budu úplně OP, OC. OP, OC, jak... 2080 Ti, OC Super Mega Turbo. Jo, hele, mušketu nebo... Chceš vyrobit pistoli. No víš, a mušketu. Jo, tam mám ty ryby. Jídlo. Jo, Jimmyk. Meteor.
Jo, máme meteor, to jsme to možná se ještě nestihlo přepálit a to je tohleto. Copper ore concentrate, to je super. Máme pak ještě iron ore concentrate, teďko jsme každý pozbírali dva. Jeden, celkově dva. Celkově jenom dva jsme našli, jo. Myslím si, že jsme jich našli víc. Málo celkem. Celkem málo, no. Bohužel je to tak. No a náš takový cíl, co teďka bude, když se na to kouknem? Vyrobit si lepší brnění a pistole. Takže, jo, něco ti, baterko, máš ní beč, Gčko. No. Dej, týr. Ne, chvilku, já vím, že budu teďka. No já pokazím, že bychom potom někdy mohli udělat tyhle steam generátor, baterky, že vyrobit se takovým jednoduše. Aha. Bychom tady měli elektrické věci, o svícení a ledničku. Úplně to bude high, tak já vím. Kdy jsi ty? Ty vole, kde to je? Koukni se do tier 4, electricity, a koukni se na takovou zářivou věc, kterou tam určitě nepřehlídneš. Nebudu... Čili 4. Jo, Gčko, tier 4 a... Electricity. Electricity. To solární panely, ho, ho. Ne, to není solární panely, tam byly. Že jste ve 4. Industrial, jo, že... Jo, sorry, 5, já jsem nebyl. 5, electricity a takovou svítí... Jaký powerplant vám vyrábě, pragmium, takže přijde ještě... Psi, psionic deflektor. Budem vyrábět nějaký reaktor, ale... reaktor, no, to bude zábava. A nějaký pragmium. Tady je někdo vtipnej. Mhm. Ty máš plus minus projitou, ne, tuhle mapu? Ne, je to takový kolečko. Takový kolečko. Tyjo, to můžeš povyprávět, když jsi hledal semínka, nebo když jsme hledali semínka, já jsem to tady zatím... Pozlení po mapě, získání asi 500 těch, vyrobil jsem celkově přes 500 trít, takže toto je, nevím, jaký nítě. A potom jsem přijel z těch fibers, taky asi 600-700. A získal jsem od každého asi dvoje semín. Ty vole. To stalo to. Pak jako, by the way, jsme hledali na wiki několik, to je 2%? 2%, no. Z té trávy, co najdeš na zemi. Takže 2% a ještě na to záleží na biomu, takže my nemáme, a nemáme důležitou věc, a to je pšenice, to je, což je. To prostě, hele, lepidlo je dvě kosti, síra, voda. To vyšlo, kosti máme. Ale já si asi vyrobím rovnou taky ten Quiet Armor. Kouče, pakují v oranžu, je to, že jo? Mm. No tak to. Mhm. Hele, kosti máme 30 a síro, ještě by to chtělo. Nebo co jsem to říkal, síro? Mhm. Sklenice, mám jo. Ty vole, four head with tail, kámo! Co mi líbí, to je ta mývalý čepice. Mývalý čepice. Jeden, dva, dvě flašky, takže ještě... Tři, čtyři... Čekám, jak mám to sklenit. Jenom vyrobím lepidlo, hodně ti to hodím. Vyrobení lepidlo. Kolik budeš vyrábět? Šestery. Čekaj, to je... Ty vole, my nemáme vodu. Já jsem si teďka vyčerpal. To je taky na hovno, protože ten člověk si nemůže, jo, to je tady prostě. No by to měl jít nabrat z tý, ne? Ze studny, super. Jo, taky jsme vyrobili, konečně můžeme vyrábět docela ve velkým. Záleží to na tom, jak dostatečně člověk bude rychle běhat. Sůl, viď? Našli jsme tady poblíž nás zdroj slaní vody, což je tenhle ten flek. Takže já mám zatím odemčený jenom tohleto. Tady vždycky jsem to obíhal kvůli rybaření. Tady myslím, že už je někdy ta blbá radioaktivita. Nebo tady? Nechci kecat, myslím, že tady to je radioaktivní nějaká blbá blbost. A... No jako rybaření tady je zábava. Ne, dobrý, mám ty lepidla. Lepidla, super. Tohle jsou... A nevrátí to sklenice. Já už srandu, ne. Tohle máš. Může to asi... Jo. Děkuji. Hele, máš ty vlákna, no? Jo, chceš hodit. Ne. Můžu si vyrobit tu bundu nějakou. Ty vole, a jaký mezi nimi a těma rozdíl mezi těma čapkama? Nevím. Ale na recyklátor to budeme potřebovat gumu. Na recyklátor? Respirátor. Jo, respirátor. Ty, to je spotřeba materiálu na to. Hrůza. Hrůza. Kolik? 5 lán, jo. OK. Ty vole, pak zjistíme, že to, co jsme tady na to si jsme nagatheringovali, že to bude málo. To mám bundu. Jo, a ještě 15 těch lán, jo. Chceš lano?
Ne, vyrobím to v pohodě. Že jich mám asi u sebe jaký hodně hodně. To jo, já jich měl taky hodně, ale... Hele, počkej. Super, hele, už to mám, už tak vyrobím, už mám. Tak, a teďka si vyrobíme pistolku, nebo mušketu. Já nevím, co si chci vyrobit, protože já bych jako chtěl, aby to mělo asi jako damage a slušný fire rate. Tak to ani jedno. Asi spíš tu mušketu, protože to bylo přesnější. Jo no. Čiže, co jsme to chtěli vlastně, to je tadyhle ten slet, jo tadyhle ten slet, to bude hned. Já si zatím tady budemknu ještě v té tier 2, cooking na to dlabu. Tak já budu vyrábět papír, ať je to rychlejší. Z čeho se vůbec vyrábí paper? Ale je to voda a dřevo. Voda a dřevo. Voda a dřevo, jo. Já jsem se tady totiž aktuálně zabil v... Flashlight. Mašete. Mechanical komponenty. Je to asi šli Island... Island Reef. Ta Island Reef. Omlouvám se angličtinářům. Jinak neznamená Life After, že? Hm. Ale máš si sklenice? To vole, nedám. Ne, vrátím. Mám i vodou naplnění, dokonce jsem chtěl vyrábět to lepivo. Tady mám, u mě. Nepomíň, to je ze studny. Nepomíň, to je to pomočku roste. Takže mám všechno papírované, to je hodně, vyrobím hodně. Nevím, a hodně, hodně, hodně je důležitý. No, si můžu vyrobit tam 6x. Tyhle něco nám schnilo. Pojde o kompostu, je to. Tam už máme 10. A to je 60 listů papíru, ne 6. Takže to vyrobí pohodlně. Sorry. To je pohoda. Jsi nám byl přebovat hodně. Já jsem si tady zatím... Tak. Co chcem náckovskou pistoli, nechcem náckovskou pistoli, chcem revolver, ty vás jsem žádný. Kežby, jsem bych musel vyrobit mušketu, protože... Kam vyrob si revolver, to se vyrábí z 10 a 10 a 10 železa a 10... No a potom něco náboje. Black powder, já nevím, co to papá za náboje. Hele, 8 standard ammo. Ale tak já začnu vyrábět asi náboje. Jaký? Já asi vyrobím black powder a pak potřebujeme na to tin ingot, je vyrábí basic copper 8. A black powder, jo. Mm-hmm. No osmičkový, jaký? Já bych si vyrobil revolver, v našem případě je to jako, a tyhle nebo Lugera, vole, náskovskou pistoli. Machine pistol, ne, škoda, to je, musí být kuma. Kamo Luger, kamo koukni se na Lugera, já mám udemčenej tier 2, jo, Lugera zbraně. Jo, nebo revolver. A to je taky osmičkový, jako jde o to, že když se koneš na ty staty, range je revolver, akorej si... To bude přesnost a damage. Reload speed má maximální. Ty vole, Luger možná bych jo, šel. Jo, Lugera. Mhm. 43... Black powder je... No tak to jde, to je jenom... A ty jsi teda chtěl vyrábět co za zbraň? Ale mušketu, že to je to chce úkol, ale tak vyrobíme to. Jak já si tady odemknu, jo, tohle nemám hotový, tohle máme. To prdel, já musím vyrobit ten blbost, crowbar nebo co to je. To můžu ho napočít? Zkus mě hodit. Ne. Nic, tak já tě zase tady hodím, no. To je myslím, že tam nějaký železo. Jo, já nevím, a čem se to vyrábí, to se vyrábí tam. To bude tady nikdy. Jo, bude při železo, šlo jsem tady. Máme železný nástroj, možná, pokud si někdo všimnul, tady. Mám, ty taky, že, baterko. Jo. Tam rychlejší než, a efektivnější než ty kamenný. Právě, to byla hrůza, to jsme si vyráběli kvůli těm meteorům. Tak, prý to mám použít, ale nevím na čem. Počkej, postavím ti tyhle zeď a to si znič. Ne, počkej, no, znič tohle. Podlahu. Super, děk. Tak já pak asi opravím tamhle tu bednu nějak, nebo asi nepůjde opravit.
Super, to je hotový. A i ty vole, ne, mušket od Orf. Vlastně tak si vyrobíme i tu blbou mušketu, ty vole. Proč takový shit po mně chcete? Když si můžeme vyrobit úplně topový z... Jaj. Tak to uděláme narychlo. Já jdu do Lugra, už ho vyrábím. Pak jdem teda domů, to tý blbý muškety. Ne mušketa. A i brokáda je tady. Čím si vyrábí mušketa? Proč není nemám vremčan? Mušket. Ty vole, pláňky, fuj. Z oba craftera. Když budeme vyrábět oboje. No musíme. Ale si myslím, já to mám hromadu materiál, že můžu vyrobit Lugra. Já si vyrobím Lugra, to už si ho craftím. Taky musím se vyrobit. 38 sekund se bude dělat. To je pomalý, no. Myslím, že to ničemu nevadí. Pak tak chcem... já musím vyrobit tím ty náboje, tyhle ty paper kartka, ty kardy, či nebo jo? Jo, si vezmu z ruky, ale... Přesně, budeme se svítit a budeme přitom vyrábět střelený prach. Taková ironie. Tak mám vyrobený oboje, nevím jak seš na tom ty, a už se mi vyrábí mušketa. Salt Church, ty vole, čemu takový shit? Střílet solí. Ne, nemá karožití. To bude ho pále zadel. A tak a vyrobní ty náboje, ty zatím vyrob ty osmičky, nebo co to je? Jo, asi začnu ty osmičky vyrábět. Přesně tak. KNO 30x, tak to je asi easy. Na tady ho máš. To chce síru, co jsem koukal, dřevin, charcoal, taky není problém. Tyba toho máme 3 zadky charcoal, doufám, že máme síru nějakou. Tak je, však jen jsem u sebe. Dobrý, mám. Ale na té jsou, že tady nechci střílet. A, tam máš náboje. Dík, a já si stejně musím vyrobit kvůli úkolu. Nemusíš. Musím. Jo, musíš craft. Craft, kart, ty vole. Vlastně ty devítky jsou lepší. Osmičky. Osmičky, sorry. Devítky, to je MP5, ne? U MP5, no co to bylo tenkrát? Čeče, nevím. To už jde mimo mě nějak. Nebudem troškaři hned 100 nábojů, teda hned 100 střelního prachu? Jo, proč ne? Ty vole, počkejte po 15, takže 100, takže jich potřebuju 150. To myslím, že problém nebude. OK. A máme toxický, půjdem do Virus Mastera. Tak musím ještě hodně jedu. Toho moc nemáme. 200, každý bude mít 100 nábojů. Jo. To už říkám takový pokrok, jako. To myslím, že už by já se musel vlastně hnedka zabíjet. Ale 11 hnojeva už je vyrobený, jo. 11 hnoje? Hnojeva, lidi rozuměl hnoje. Ty vole, kuš. Stejně, hele, teďka jsem zkoušel mušketu, je to háty na dvě rány. Já vím, ale nemusíš se s ním mlátit. Že jo, hele, jaká vlk, jsme na vlku. Voloka. Tak jedna, druhá. Ty vole, papír. Třetí rána. Na tři rány, a co náckovská zbraň? Já to jsem ještě neskoušel. To já spíš mám už to hotové ten úkol. To si dělají. Co zas? Nic, prosím tě. Co? Nic. Já si musím vyrobit, nemáš ten papír ještě u sebe? Jo. Tady. Počkej, na kamarády se nemíří. Ale... Dík. Tak. To je docela jako totálně neefektivní náboj, když si to vemeš ty jako paper cartridge. Jo. Ono je ta muškete neefektivní, hrozně neefektivní. Počkej, ale vyhojíme síru. Kvůli úkolu, super, climb. Kill starfish. Ty vole, než jsem to dělal, jděte děkám. Teda ne, to zase dělal ty? Jo, já jsem si tě ptal, jestli je to potřeba to zabíjet. Ty jsi říkal ne, že to je stejně jako shit. Ne, vlastně z toho nic nevypadávalo. Já vím, ale proč budeš jako zabíjet? A pásob se necháme na pokoji. Komise, jestli to někdy u nás někdy nějaká
Já se dokouknu tam k té vodě, ty úplně dolů, že tam jsou ale slepička. A z tý vypadá na ty blbý vajíčka, ne? Občas je maso. Maso? Občas. Já tady, není tady ten zmetek, ten kravler? Bych si po něm vystřelil. Tak to je zabijem tady toho z... Ty vole, to je přesnost. Tak. Vylutujem ho a já to vidím, že to asi ukončíme. Já si tady spoza kamery a za poza kamerou si tady dohnutím asi tyhle ty nějaký zvířátka. A co budeme dělat v dalším díle, Baterko? No ale já bych to viděl na... Elektriku, elektriku. Konečně, yes, elektrika, jo. Přesně tak, taky to tak vidím, protože se už chcem odpíchnout. Tady když se kouknete, tak máme, já mám... A nežít jenom v temnotě. Ty vole, já jsem nám vyplejtoval naše světlo. To nevadí, světlo. V dalším díle už možná bude tak naše elektrika, možná. Super. Kouknem asi za kamerou, co je na to všechno potřeba, připravíme, že? Jo, abychom tam nezbírali nějaký blbůstky. No tak, no. Tak. To je skoro, že dneska všechno. Jo, doufám, že se vám předchozí videa a i takový mimo jenom týhle tohoto líbilo. Já doufám, že jo. No. A čau. Doufám, že se to zase užijete a přesně tak. Čus, u našeho videa. A čau. Čau, čus.